vítězů v mužské kategorii. Náš poslední potlesk pro chlapy, toho na Santarmoškovickém dortu Nedílovi. Junior a Rosák na koši s klidem, totiž Mouka patří Mouka doktoru. Co na to trafo, opík, a teď už je kuchy a klid, a bohužel klid se nám na pravém rozklad. Vypadá to, že dokončíme, což je super, a pojďme dokončit. Časově asi zase.